Turek to dobře udělal, Vejvoda. Ten čas vidíte, který zbývá, patera. Martin Procházka, gól! Gól! To snad není pravda! Jiří Kučera dobře! Výborně, Jirko, udrž to vpředu, Steve Thomas. Reichl, Kučera, jsme mistři světa! Jsme mistři světa! Jirka Kučera do prázdné branky, že se před koncem rozhodl zápas. Jako 59. a jako 85. v Praze. Stejný závěr, jako když jsme byli na postřed zlatí. Gól proti Kanadě do prázdné branky. Robert Reichl vedl výbornou práci při tom forecheckingu, ale načal to Jiří Kučera, sebrali společně kotouč Paulu Kariovi. A Jirka tady podruhé na mistrovství do opuštěné klece a už jenom dohráváme 6 sekund. Je to tady, jsme zlatí, jsme mistři světa. Schläger, Růžička, naslepo Jágrovi. Straka, Jágr, Růžička, gól! To je důležitý gól! Jágr má čtvrtou asistenci, Růžička třetí gól, ale tohle by nás mohlo postavit na nohy. Jágr, stále Jágr, gól! Obrovská radost na lavičce příbuzných českého týmu. Jaromír Jágr dává svůj první gól v olympijském turnaji a dává ho způsobem typickým, včetně toho pozdravu. Salut, 2-1. Tady bude Šmehlík. Reichl, Ručinský, stále Martin Ručinský, gól! Gól, Martin Ručinský dává třetí gól! Čas 36-35, po přihrávce Reichla dává Ručinský naši třetí branku. Dopita Beránek, Jágr, Kučera a Svoboda, to je naše pětice. Obrovská šance, gól! Jirka Dopita a je rozhodnuto. Teď Schläger, gól! Gól! Jirka Schläger dává gól! Čas 49-46, takhle pálí guma. Vedeme 1-0 po ráně Jiřího Schlägera, který dává svůj životní gól. Naši se znovu chytají na lavičce, tak aby byli všichni propojeni. I doktor Ziegelbauer na konci řady. Tak, Roberte. Gól! Gól! Vedeme 1-0! Jsi pašák Alby! A Brandon Shanahan. Brandon Shanahan musí dát. Pokud ne, jsme tam! Je to tady! Je to tady! Jsme ve finále! Jsme ve finále! Dominik chytil! Jsme ve finále! Jsme ve finále! Dokázali
jsme to! Česká republika vítězí nad Kanadou po samostatných nájezdech 2-1. Hašek nepustil ani jeden nájezd. Reichl dává vítězný gol. Začíná 9. minuta třetí třetiny 0-0. Svoboda. Gól! Je to tam! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost! Petr Svoboda! Jirka Šlégr ještě upozorňován ze střídačky. 10 vteřin. Výborně Lang a Ručinský. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové. Přepište dějiny. Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Jsme to několikrát tady na šampionátu dokázali, že síla tohohle týmu je. Pojďme dopředu. Gól! Viktor Ujčík a jdeme na ně. Ujčík, hlaváč, backhand, gól! Gól! Jsme mistři světa, jsme světoví šampioni. Puste se do oslav téhle báječné české party. Je to tady. Druhé zlato české historie je tady. 16:32 svítí na hodinách Hokon Hall. Český hokej je zase nejlepší na světě. Plavucha, patera mu sebral kotouč a dopředu mohou jít Varaďa s Procházkou. Martin Procházka, Sýkora, gól! První střela na branku, čas 6:04. Michal Sýkora dává gól. Buzek je na ledě a hned se zapojil do hry. Předává volnému Vlasákovi. Tomáš Vlasák! Gól, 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 gól! Tomáš Vlasák! Vlasák maluje góly proti Slovensku jako krásné obrazy. Patera, zadovka na Varaďu. Patera, Procházka! Gól, gól! 3-0! Martin Procházka! Výborný. Dopita, je tam volný to Majko! Gól! A
Kotouč je před Prospalem, který jede na Šáka, ještě má za sebou Rajchla. Rajchl v šanci, gól, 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 gól! Kapitán rozhoduje v čase 58-58. Zlatá éra českého hokeje nekončí. Češi poprvé v historii obhajují titul mistrů světa. A Viktor Ujčík má na téhle situaci čuch. Jo! Ujčík dává, vedeme! Viktor Ujčík dává ve čtvrté sérii krásně do vinklu. Viktor Ujčík zase prokázal, že u nás vůbec nejlepší, co se týče trestných střílení, podle mého názoru. No a Fredrik Modin to má v rukou. Pokud nedá, tak jsme ve finále. Ne, není to gól. Modin trefil horní tyč. Dotkli jsme se hokejového nebe, jsme ve finále. Přátelé, je to neuvěřitelné, ale Švédové reklamují, pozor, Švédové reklamují video a rozhodčí se na něho bude koukat. Tak pozor, tak aby ta radost nebyla předčasná, podívejme se ještě jednou. Ten puk se odrazil dolů, v brance podle mého nebyl, ale... Ne. Je to jasné. Výtečně. Tam ještě otočil v rohu, my sledujeme Pateru. Tečovaná střela dojíždí Moravec, Patera, Martin Procházka, gól, gól! Čas 44-31, opět je tu spolupráce P plus P. Tady je Ujčík, Kotouč se zastavil od čárového rozhodčího, přesto hraje Čánek, do pita, kde je Kotouč, gól, gól, gól! Kopita tečuje mimo dosah, Nurminena je vyrovnáno. Čas 54.05. Jiří Dopita dává gól na 2-2. A začínáme znovu. Salo, a to by mělo být zakázané uvolnění, ale čároví upažili. Virta, Sihvonen, Kyprusov. Oh, Laksonen se tam chystal dokončit finskou akci. Sihvonen. Patera ho zastavila, můžeme jít dopředu ve třech. Moravec. David Moravec. Gól! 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 Kýtej zlatý hat-triku. Jsme po třetí za sebou mistry světa. Tak to je fantazie. Takže letos nepřevezme trofej pouze kapitán, ale pohár mistrů světa je v rukou všech. A naprosto po právu. Jako by si užíval každé střídání a vůbec nedbal na to. Je trochu handicapován, perfektní prosklová přihrávka, straka v šanci, gól! Gól, vedeme 2-0, nádherná kombinace mezi Prospalem a Strakou. V minulém případě jsme skórovali i se složenou přesilovkovou pěticí. A je to 5-1, Pavel Kubina! Po křížné přihrávce přes šířku obrané třetiny našeho soupeře dává Pavel Kubina svůj druhý gól na tomto turnaji. Žebecký. Gól! Tak konečně! Čas 41-40. To
kouzlo s maskou snad působí, to není možné, protože maska je opravená a Di Pietro dostává gól v cizí masce. Špaček, Straka, Hemský, Židlický, Hemský, ještě Špaček, mimo, Američané jsou v plném počtu. Hemský ještě udrží útočné pásmo, ano, a máme šanci Straka, ale ta jeho klička Špaček, ještě je tam prospal. Znovu šance, Hemský, gól! Jaroslav Špaček vyrovnává! Týdne. Výborně, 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 Tomáši, postupujeme do semifinále, Tomáš Vokoun to všechno Američanům vrátil. Hlaváč pustil a tady je černý gól. Tak to byla parádní akce, využili jsme zaváhání Švédu a 3-2. Čajánek vyrovnává čas 35:03. Prospal, ale je tam sám. Musí přibrzdit. A teď zlomil Švédovi hůl a je to gol. Tam, myslím, naskočil Straka. Straka trefil ze vzduchu. Prospalová rána byla tečovaná. Tam někomu ulomila hůl jednomu ze Švédů. A ano, Pavel Prospal. Ze vzduchu trefil. Proti Surimu. Stále Jágr bude se vylučovat. Šance! Tyčka! Gól! Václav Prospal otevírá skóre! Čas 4:13. Čajánek, Jágr. Hezká přihrávka Ručinskému do jízdy. Gól! Znovu Neš. Stále nejlepší střelec mistrovství, ale netrefil se. Pozor ještě na ty dorážky, kde je puk. Stále ve hře a gol. Přes prázdnou, přes celé kluziště, gól! Gól! Přes celé kluziště! Češi vedou 3-0, čas 59:07. Asi Josef Pašíček dal ten poslední gól. A je to tady ještě jeden zlatý večírek pro tuhle partu. Mu vyhodit výborný. Ručinský zachytil a postupuje sám na Budaje. Ručinský. Martin Ručinský nasadil svou osvědčenou backendovou kličku. Čas 12:51. Protože Kabrle ho odtlačil, Lang získal puk a posílá Hejdukovi přihrávku. Ručinský se vymanil a znovu najíždí proti Budajovi. Chtěl ještě přihrát Hejdukovi, který tam číhal u tyčky. František Kabrle, rána se nepovedla, ale šance, gól!
Milan Hejduk splnil své přání a dává druhý gól. Čas 28:41. A kde je puk? Není to gól, ukazuje hlavní rozhodčí. Kotouč zůstal před čarou. Kanaďan von Massenhoven si je jist a také červené světlo nesvítí. Višňovský je tam. Straka mu na chvilku vysekl puk, už běží poslední sekundy. Straka před opuštěnou brankou dává gól! 3 sekundy před koncem Martin Straka posílá český tým do semifinále. Znovu Židlický. Tentokrát si přesilovku zahrajeme my. David Výborný, Lang. A to zase gól! Tak, vylučovat už se ani nemusí. Využili jsme ponechanou výhodu a v čase 4:48 se trefil Martin Erat nádherně do horního růžku. Jsme ve druhé třetině, to znamená naše střídačka je v útočném pásmu. Když zamkneme soupeře, máme šanci vystřídat, zatímco soupeř ne a Židlický dává na 2:0! Stáme ten Kovalčukův nájezd. Čas 26:36. Sirogenov. Ale je tam také Erat a teď jdeme 2:1 a navíc na prázdnou branku. Erat a Straka. Tak. Je to jasné. Český tým neobhájí nagánské vítězství, ale neodjede z Turína s prázdnou. Útočné třetině. Erat. Výborný. Znovu Erat. Kabele sjíždí před bránku, dostává přihrávku, Tomáš Kabele, gól! Čas 25:45, Tomáš Kabele dává svůj první gól na tomto turnaji. Hlinka. Jaroslav Hlinka vypálil gól! Hlinka dává gól, čas 43:49. Tomáš Kabele, úplně volný Hlinka. Ještě přidávka, gól! Patrik Štefán, čas 47:06. Výborný, okamžitě po boji Irgl v šanci! Irgl, gól! A teď Čajánek a šance pro Rolinka, protože Švédové tam měnili u Čajánek. Gól! Gól! Gól ve 3:5. Tak to jsem už dlouho neviděl v takovémhle zápase. V oslabení ve 3:5, to je nevídaná záležitost. Na mistrovství světa na tož takovémhle utkání. Petr Čajánek. A teď dokonce chyba. A Kašpar jede sám na Mejsna. Gól! Tak to je neuvěřitelné, co Češi dokážou. V oslabení 6 sekund před návratem Rakunka, je to další zázrak v početní nevýhodě. Němec a Čáslava. Klepiš vyhrál Bulik. Němec. Němcovo na hození a gól! Gól! A Rosival už je v útočném pásmu úplně sám. Tyčka, nebo gól, tak teď nevím, ale červené světlo svítí a rozhodčí ukazují na branku, je to gól. Jakub Klepiš, 3:1. Ten pásmu před brankou, teď úplně volný Červenka, ale přihrávka se k němu nedostala. Kašpar, Mojžíšová za gól! Tak nevím, jestli Mojžíš nebo Novotný, ale v každém případě 2,5 minuty před koncem první třetiny. Blesk z čistého nebe, jinak se tomuhle gólu říct nedá. Česko vyrovnává na 1:1.
Kašpar, jeho nahození, Gustafsson zase vyráží a Kotouč letí do odkryté brány a mine jí opás o pár centimetrů, 14 sekund před koncem. No, nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisu, ale Kotouč se odráží na švédského hole, Vampola u něj bojuje. Boráček posílá před bránu, Rachůnek na pár, gól! Gól! Rachůnek prostřelil, 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Kachna, toto letělo! Tak teď jsme si tu střeleckou smůlu, která nás provázela celý turnaj, vybrali. Rachunková zcela prosvištěla do sítě. A stejné pořadí jako proti Finům. Lukáš Kašpar, celá střídačka se drží kolem ramen. Kašpar se rozjíždí proti Gustafssonovi. A gól! Lukáš Kašpar zase vytáhl svůj klenot. Backendový blafák, roztáhně mi nohy a já tam dám Kotouč tak, jak se sluší a patří. V této sezóně, která pro něj tak nešťastně začala. Teď se rozjíždí proti Gustafssonovi. Gól! Tak to je neuvěřitelné. Kašpar a Marek a Jan Marek dává znovu svůj nájezd. Tony Mortensen už teď musí dát. Tak Tomáši, pojď proti němu. Je to tady! Tomáš Vokol znovu vychytal nájezdy a český tým jde do finále. Tak to je neuvěřitelné. Tohle historie nepamatuje, aby mužstvo postoupilo do finále dvakrát po vítězných nájezdech. Češi tady znovu zaplňují novou kolonku v historii rekordů mistrovství světa. A Češi dnes nastupují jako strážci zlatého hetriku. Začíná finále Rusko-Česko se zahajovacími sestavami. Jágr, Vampola, Klepiš, rozsíval Mojžíš a hned první atak proti této obraně, ale že to zvládli a Klepiš posílá Kotouč Vampolovi do jízdy. Ten už je v točném pásmu. Přišel jeho obránce Kornějev, který nastupuje s Grebeškovem. A teď je tu možnost pro Jágra. Klepiš, gól! Gól! 20 sekund to Česko vede! Reagovat už, ale přebrusil půlku hřiště. Klička na útočné modré nevyšla, ale pozor, Boráček. Naštěstí Rusové se srazili a teď budou mít problémy. Rachůnek. Petrankuje Rolinek. Gól! Kotouč od Rolinkových prostě odráží. Rozhodčí si půjde zatelefonovat. Ale neviděl jsem tam umyslné kopnutí. Tohle bude platit, tohle bude platit. Gerharda Lichtnekra. Kopnutí tam rozhodně nebylo, takže ten gol by měl platit. Žádné placírce nemůže být ani řečka. Tomáš Rolinek jako kapitán sám čeká a ta porada byla hodně rychlá. A branka platí, Česko vede 2-0. To je drama, že ani Jaromír Jágr se nechce dívat. Klepiš vyhrál, Němec vyhazuje a puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Byl pravdě horolezecký výkon téhle party, kdy jsme padali do údolí a dokázali se vždycky zachytit za nějaký bod a vyškrábat nahoru. Česko vítězí ve finále mistrovství světa. Nad Ruskem 2-1. Zastavuje sérii 27 vyhraných zápasů Rusů v řadě. A kazí Rusům sen o zlatém hetriku. Strážci tohoto unikátu dnes byli znovu na svém místě. Chvíli, která musí přijít.
Tomáš Rojdek zvedne nad hlavu trofej pro mistry světa. Pohár, který vytvořil španělský umělec André Ricard. Pracoval na něm 8 měsíců. Český národní tým a jeho parta k němu šli 8 týdnů pod přípravami. A 2 týdny a 3 víkendy Češi jsou mistry světa. A jako vždycky, tak jako před 9 lety, kdy Robert Reichl jako první kapitán zvedl tuhle trofej, tým se sjel ke svému kapitánovi a všichni se symbolicky dotknou. Tak poháre, pojeď pěkně domů. V roce 2001 se ti v Česku líbilo a bude se ti líbit zase. Dámy a pánové, takhle probíhají oslavy na Staroměstském náměstí. Otvírák je hned za mnou. Roman Červenka potřebuje pochopitelně další náboje. Chtěl bych všem poděkovat za perfektní fandění v Kolíně a za tu velkou podporu a český hokej zase na prvním místě. Tak přátelé, ještě jeden muž, který tady nic neřekl a rozhodně by měl něco říct. Je to přesně tak. Číslo 68. Kdo to je? Jarda Jágr. Nazdar Praho. Strašně moc děkujeme za vaši podporu, ale chtěl bych říct jednu věc, aby jsme si všichni uvědomili. Ať děláme, co děláme, ať hrajeme, co hrajeme, pokud nebudeme mít tady to, nikdy nemůžeme vyhrát. Díky. Marek ještě pokračuje v cestě za pukem, teď ho tam drží Zinověv a bude se vylučovat. Český tým má výhodu, Zinověv půjde na trestnou lavici. Na modré čáře Škoula, jo, zcela, ještě dodáška, gól! Jakub Voráček, čas 14:01. Ovečkin a Finoginov. Jágr, Plekanec, startuje Červenka a podporuje také Škoula útok. Jágr, stále Jágr, gól! Jágr zvyšuje na 2-0. Tomáš Plekanec proti Parulinovi, čas 42:27. Plekanec už se rozjíždí. Plekanec, gól! Skvěle, Pleky, to je ono, to je odpověď, 3-1. Kovalčuk, novým soupeřem Novotného na buli. Novotný získává puk a ten je bezpečně daleko. Hubáček ho posílá do středního pásma. Ovečkin už dojede pozdě, Česko vítězí a vyhraje kvalifikaci tady v Bratislavě. Tak dnes je tedy náš den vítězství, dneska bude slavit hokejové Česko. Jeho nauzení se odráží a teď může jít dopředu Jágr, podporuje ho Rachunek a Červenka. Jágr, gól! Plekanec udělal to výborně, stačil dojet ten puk v rohu. Jágrova střela, gól! Stepan nespracoval, Židlický. A na útočné modré Frolík nabízí se mu. Plekanec, gól! To byla rána! Zajímavá, ale celkem rozumná taktika. Jágr, gól, hat-trick!
čepice dolů, Jaromír Jágr dává třetí gól. A čepice skutečně létají teď na led arény. Po tomhle zámořském zvyku hat-trick Jaromíra Jágra v národním týmu, tak to tu ještě nebylo. Plekanec Červenka, Plekanec mu najíždí před branku, Červenka mu vracel po touča, Rusové si dali vlastní gól! Fyodor Tjutin dopíchl tuhle nahrávku Červenky za záda Konstantina Barulina a Červenka se tak stává prvním střelcem utkání o bronz. Marek. Zpátky na průchu, Rolínek má průcha, je to tam! 2-2! Teď nepříliš povedené vyhození, průcha a je to gol! Je vyrovnáno 3-3! Pavelec, teď už vyhození kotou na Červenka, spěchá za Aťušovem a Aťušov v nouzi posunul jenom Červenkovi, Červenka gol! Červenka dává na 4-3! Tak dnes je to zápas dvou českých střelců, Červenka teď dostal další ruský dárek. Jágrovým tlakem Červenka dostal od Nikulina dárek, Plekanec Červenka gol! 5-3 a Červenku hat-trick! Horáček má rychlost a ještě Rolínka, který podporuje jeho útok. Druhé vlny Marek gól! 6-4! Honza Marek se konečně trefil a musím říct, že to je hráč, který si to taky moc a moc zasloužil. Oproti těm předchozím Zbyněk Michálek, Rachunek. Ovečkin ještě drží pásmo, ale teď to neudělal moc šikovně, protože tam překážel vlastnímu obránci a Plekanec má zase našlápnuto, tam ho Rusové brání, seč to jde, ale marně! Plekanec dává bronzovou branku! Vrací se doba bronzová, český tým i z dalšího světového šampionátu odváží medaily. V loňském titulu letos znovu bronz a hlavně vítězství nad Ruskem v posledním utkání 7-4. Musí si najít zase novou pozici na modré čáře. Nakládá gól! Petr Nedvěd! Jako blesk rozčísla švédské obrané pásmo, teď přihrávka od modré čáry a Nedvěd stál na správném místě. Dvojice nakládal Nedvěd, teď Švédům naložila a je vyrovnáno. Eriksson, tedy Jonathan Eriksson. No, jeho rozhrávka byla hodně divoká a hrát může Michálek. Michálek tečoval za gól! Novotný! Novotný a možná Petru Žálek. Po špatné rozhrávce Švédů. Krejčí a Michálek. Plekanec. Blaťák, Plekanec. Jeho nabídka před bránu, ještě Michálek a Krejčí vrací po předbránku a gól! Michálek se ještě postrkává v brankovišti, ale český tým slaví základní hrací doby. Nakládal. Teď už nebude riskovat. Přihrávka za bránu. Michálek bojuje o puk a ještě ho vybojoval. Milan Michálek, gól! Gól! Milan Michálek, 29 sekund před koncem základní hrací doby. Dává gól na 4-3! Tak to je neskutečné, jak si tam Milan Michálek v rohu poradil, jak jednou rukou stáhl Švédovi puk z hokejky a ta střela na přední tyč. Fás neměl šanci. Nádherný hokejový moment. Hlavně ta první část, to odebrání puku a podívejte se, ta obrovská radost. Teď to přijde. Teď si Milan Michálek už myslel, nebo všichni Švédové si mysleli, že je mimo hru. A on velice šikovně teď ťuk, má puk a vytáhnutí nahoru, první tyč, gól. Milan Michálek pootočil hokejovým glóbem. Sám si šanci vybojoval a sám ji také zakončil. Nádherně trefený horní růžek Fastovy branky a Česko 29 sekund před koncem základní hrací doby vede 4-3. Brány. Karlsson na modré čáře, výborně Novotný.
ale ještě je situace stále nebezpečná. Alfredson pálí a naštěstí vedle. Kotouč míří ven a Česko vítězí. Česko postoupí. Pozor, ty tam Češi ještě hráli v šesti. Tak nevím, jak tohle situaci posoudí rozhodčí, protože Petr Nedvěd už se neudržel na střídačce. Česko poráží favorita tohoto utkání a postupuje do semifinále. Průchá. Dobrá práce Hemského, Krajíček střílel tam, skvělá teč a vedeme 1-0. Průcha výtečně zapracoval před Vehanenem. Kašpár. Šikovně to zkusil na Novotného, ještě Novotný. Spoza branky a kde je Kotouč? Je v brance, výborně, je to gól! Tak teď si Novotný vypracoval tuhle akci a hlavně ukázal, jak se vyplatí sledovat puka. Zkusit ho nahodit na rozhozeného golmana i třeba z prakticky neřešitelné pozice, protože tak, jak se Vehanen přesunoval, tak si ten puk vlastně sám srazil za svá záda a to je skvělá odpověď na finské vyrovnání. Tak a teď na druhé straně Hemský 3-2, Hemský krásně do prázdné branky, je to 3-1 a fantastická kombinace, na které se podílel Hemský a zakončoval jí Krejčí. Kotouč přes Jetelenovou hůl, už to vypadá nadějně, 9 sekund do konce třetí třetiny a skvěle Krejčí míří na prázdnou branku, kterou sice netrefil, ale to už nás vůbec nemusí mrzet. 3,5 sekundy před koncem třetí třetiny se český tým a já věřím, že mi všichni může radovat, protože tohle je zápas, ve kterém si česká reprezentace vybojuje další bronzovou medaili.